Ebinka. Tam úplně uprostřed. To je mi ten člověk v těch zelených kalhotech. Teď tam jeden prcek okolo něj. Jo, tak za tím pánem v tom modro-zeleným vidíš prstek. Jo? Jo, ale To je Ebinka, mami, to je taky vycvičený, Jo, bude taky úplně umět dobrý. jako Ebinka. Jo, páne, pěkně. To je hop, hop, hop. To je Ondřej tamto a teď to je Ebinka. A je tam Annie. tam se není, jo? To tam není? Ale to není od nich ten prcek. Prosím, ať nejsou. Ne, jo, trošku. Ne, není, nejsou tam lidi. Ty nepojede. Sami. Prosím. Pojedou. Sami. Sami. Aha, tak Tohle je Sáro. V záběru mě stojí. Sami. No, aby se sem kašli. Sami. Zavři to. To je zavři. Ale hovno. Jo, oni jsou tam. Vydáte, že tady bylo volno mohla si Zaberte tady tu pušku. Tady tu jo. Jo, no zabereme tady tu půlku. Vojto, máš už ten betonový sloup, to samé. Daj ty lopatu koupit. No to bude koukat, aby to. No to natáčí.